jsem v cíli, tak jsem úspěšně zvládl tu etapu, ale jinak, když jenom shrnu zhruba hlavní body, co se týkaly té etapy, tak hrozný vítr, foukalo tam, zvedalo to písek, nebylo vidět někdy ani na 50 metrů, ani na 20, takže zafoukalo to hned stopy, co vyjeli jezdci přede mnou, takže člověk musel hlídat si na navigaci, kde je, aby se nestratil. A potom byly tam takový dva zajímavý úseky trialový, že takový sjezd prostě po kamenech, opravdu takovýhle kamenech do řečiště a pak zase výjezd nahoru, takže to bylo to zajímavé na té dnešní etapě. A teď se udělá základní servis, zkontrolujeme ho ještě jsme neměli čas se na to teď podívat, takže to zkontrolujeme a snad to bude všechno v pohodě a těším se na zítra. Už jsme se dostali tady k Riádu, je to drobě dyžněji, už není taková kosa, ráno teda ještě drobě jo, ale teď odpoledne už to byla paráda, takže v pohodě. Zítra etapa po autech, očekává, že by to mohlo být rozbitý po kamionech a o uťákách, nebo počítá, že to bude zafoukaný, tak jak to bylo dneska celou etapu? To uvidíme, ale ty kamiony tam přece jenom vyjedou pořádně i půlmetrový jako stopy, takže jestli to nezafouká vítr, tak holce s tím budu muset poprat, no, tak jsem zvědavý, jak to bude. A říkal jsi navigačně, že jsi na tom docela dobře. Jaký rozdíl navigovat v tom, když fouká a nevidíš koleje? Je to výhoda, anebo spíš nevýhoda, že tě ty stopy před tebou nematou? Jestli je to výhoda, nevýhoda, no spíš je to nevýhoda, teda když nevidím, protože samozřejmě, když by člověk měl tu kontrolu, tak je si víc jistější a takhle se musí spoléhat jenom na ty přístroje, na co sčítají kilometry a na roadbook, takže to se musí spolehnout prostě na ty přístroje. Zdendo, děkujeme a ať se ti daří.